Čus lidi, vítám vás od našeho videa, dneska je tady Sumík Brumík. Stop, už teď se vám musím omluvit za ten watermark tam, ale prostě to nešlo dát pryč, takže se vám omlouvám za to, že tam musí být, ale nic s tím nešlo udělat, zkoušel jsem všechno, ale bohužel nic, takže tam bude takhle. Zkusíme to opravit do příštích videích, ale zatím v tomhle to bude. Tak už nic a užijte si video. Jo, vím, že jsem vám všem chyběl a jsme tady společně jak se jmenuješ na YouTube? Já nevím. Asi... Prostě s Banaňákem, vidíte tady jeho nickname Banaňák. Takže jsme tady s Banaňákem. Čus. A budeme mít takovou sérii jakoby Mimik. Bude to série každý chapter, první Controls, pak Jealous, pak NA. Takže to bude dobrý, doufám. Už jsem tady to včera zkoušel hrát sám, ale byl jsem z toho pěkně posranej, takže tak. Pojď za mnou, já vím tady už co dělat, už jsem to tady dělal strašně dlouho včera. Já jsem to taky hrál, tady to. Tady to je strašně easy, ale já mám si, že jsme to hráli spolu a nedostali jsme se vůbec jakoby daleko. Jo. Potřebuji klíč. Aha. Já vím, já pro něj jdu, je to v té boudě venku. Bylo to hned ty pravý dveře, hned od vchodu. Je pohoda. Já jsem teď u bazénu. Jo, já už tam běžím, na druhé straně mě vidíš možná. Běžím si. Nějaká svítící bouda. Já vím, tam ty jsem vytáhl ten klíč do slova. Jo, a tady jsem skončil, tady mám dělat. Jo, tak pojď za mnou. Počkej. Jo, to jsem čet, to je úplně k ničemu, kámo. Tady praskne světlo. Prásku se stalo. Hej, chceš jumpscare, tak pojď sem, kámo. A běž tam a pojď za mnou. A teď se dívej tam. To je hustý, co? Ale tady tak nic. A jo. Takže jdeme pryč. Já nic neslyším. To nic není. Jo, vlastně je tam klíč. To nejde dát escape. A to jenom z té hře. Dobrý, mám klíč. Jdeme dál. Já když dám escape, tak mi to neukáže takovej ten... Jo. Dobrý, jsem tady. Kamo, tady jsem si na to úplně vykašlal na tenhle part a prostě jsem skočil sem. Někdo brečí. Tady někdo brečí. Ježiš, to bylo jumpscare. No, protože jsme to čekali, ale teď to nebudeš čekat a já ti nic nebudu. Ne, já jsem jí viděl úplně z dálky a ona najednou zmizela. Já vím, ale teď to nebudeš čekat. Musíme jít úplně dozadu. Tady jsem včera skončil. Právě když jsem vešel do toho baráku, protože už jsem byl úplně postraný. Kam představ si, že tohle hraješ? Tak to jsem fakt extrém, ale ty vole. Představ si, že já jsem tohle hrál prostě včera sám, kámo. Jako, teď je to možná i horší, protože jsou 3 ráno, že jo? Nebo ne přesně, ale jsou už třeba 4 hodiny. Jdu doleva. Kam nesmíme se rozdělat? Někdo zpívá. Že ji slyšíš zpívat, to je právě tak creepy na tom. Počkej, ona nás tady bude honit? No podle mě jo, právě. Našel jsem jí obraz. Fuj, to je nechutný, kámo. Klíč. Co mám dělat? Já říkám, že tady už jsem to nehrál. Najít door. Musíme najít door. Nějak slyším, kámo, nějak blízko. Třeba taky mega slyším. Jako extrémně. Počkej, my jsme to slepí. Musíme rychleji. Pojď. Nic nevidím třeba. Pojď. To je jenom rádio, že jo? O ne, já slyším úplně. Já taky mi buší srdce, jako se děje. Kámo, já nemám sprint. Tamhle určitě je. Já ji úplně slyším. Já ji slyším jak nikdy víc. Kámo, já vůbec nemám sprint. Teď jsem ji úplně slyšel. Je tam? Ne, to je pro mě nějaký rádio. Tož rádio. Kámo, já se snažím uklidnit, kamerko. No dopí.
Dobrý, budu dělat, že to je rádio. Já jsem vždycky tuhle hru jako... Teď tady prošla, kámo. Není to rádio, kámo. Uviděl. To na mě zabilo. Jako fakt? Jo, jsem na začátku. Že to bude kravina, ale ono je to vážně propracovaný, kvalitní. Našel jsem ty dveře. Jo, dostal jsem se. Já se tam dostal. My jsme sem šli úplně zbytečně, kámo. Protože ty Jaký jsi je to zjistil, že teleport, když jsme no? šli celou dobu doprava, tak jsme tam rovnou. Je dobrý. Jaký je to teleportlo Jo. teď? Ty teda ale ještě levituješ, jak kdyby vekna tě ovládla. Jak jsi viděl Stranger Things? Takže, Jdem. tam sprintujem, není to zbytečný. Probably already. Lidi, já vám to zrovna nebudu překládat, prostě si to přečtěte sami. Když jak si to stopněte. Jo, takže když uvidíme nějakou cápku, jak hraje Bibi, tak je moc Kam pozdě. počkej na mě, já jsem to omylem... Uj, kámo, kolik je tam těch cápek? Hej, počkej na mě, já jsem se omylem pustil ten text a nemůžu se hejbat. Kámo, Tak to odklikej. Tak, prostě... No to nemůžeš, když... Kámo, kolik je tady těch cápek? Komu Dobrý, já jdu. počkat. Tam jsou ty dveře. Jdem tam. Kamu já nevím, kde seš. V jeskyni. Dobrý, tady. Ty jsou škol, Pokud tady jedna spadla. fuj. Nechci, aby mě třeba zabila. Pro mě se nějaká jako udělal nějaký pohyb. A zase nějaký jumpscare. Fuj, Přesně teď Kam on to nějak zadejchal na mě. Jsem tady u mrtvý babičky. mě to zadechalo. What the fuck? To bylo. Jaja. Jdeme dál. Ona tam jde! Ona tam jedna chodí! Kam. Teď zašel za ten No kámen. počkej, to znamená, že když se na ně nedíváš, tak oni to, koukej. Ne, ale já jsem se prostě podíval do daleka a ona tam prostě šla. Ona mě zabila, kámo. Jo, já jsem se jí zrovna viděl hejbat, kámo. Zabila. Tam zase pohla, tam zase ta cápka odešla, kámo. Zase ta stejná. What the fuck? Postři za to. Kámo. A taky, Musím se počkej. naplnit spít, kámo. Jo, to nejde, dobrý. Já myslím, že s tím otevřou ty dveře třeba. Počkej, budeme No tak to není naše zkázat do pít. Zhle jsem do nějaký místnosti, kámo. Musíme do té druhé. Běžím do druhé. To je nějaký nápis, kámo. Ding dong, ding doling. Nevím, jak tohle natáhneme na jedno video, když to mám už 13. A tam budu teda dávat Lidi to nezvítají, tak dám. Tohle jsou ty dveře, vole. Já na to kliknul. Jo! Se to otevřelo. V tom okně je, kámo. Kámo, tamhle je v okně. To mi Kámo, tamhle je Blair pamatuje. Jo, jak jsme hráli Blair a bylo to v té staré chatě. Oh shit. Víš, co je tady tohle? Nevím, ale tam je jeskyně dolů. Tady se napíchne člověk a prostě se peče. Jdem do sklepa, to je každá hororovská věc, musíš jít do sklepa. Z toho mele. V každém hororu musíš jít do sklepa, kámo. Ne když před někým utíkáš, ale když, tak sklepa, dobře. Ale prostě, když máš něco najít, vždycky jdeš do sklepa. Ne, ve filmech jdou vždycky pod postel, což nechápu. Jo, nice.
Escape Hotel. No tak to se snad naved. Jak kdyby jsme byli v Backrooms. Jo. Kámo, tak to je hnusný jak svině. Co to je? Nevím. Yes, mega chill písnička, kámo, v tom elevator. Shit, vydám. Mega chill písnička, kámo. Nevíš, tak tu tápu, co tady leží na tom. To, jak se dostanu dolů? Já jsem v tom elevatoru nahoře, já jsem tam šel a ona tady proběhla ta cápka. Dělej, pojď za mnou. Já to nechci být sám. Počkej, já tady četu s nějakým hamburgerem. Nemáme nějak otevírat ty dveře, ale tady není na Ečko. Já jsem to páku třeba udělal tím, že jsem prostě klikal. Jo, a já jsem byl u toho, a já jsem myslel, že to je na Ečko, tak jsem tam u toho byl a úplně, WTF, jak to mám aktivovat. Kam jsi, jo, ty jsi tam. Jo, tudy má. Počkej, já jsem se někam schoval, protože jsem tě hledal. A teď prošla kolem mě přímo. Hej, nemluvili o tom, že tam hrál na to banjo. Bylo to o tom, jak tam... Já jsem v nějakým dalším výtahu. Za tebou jde! Jo, já jedu nějakým výtahem. Jsem nahoře někde. Ne, kámo, tady je úplně to stejné, jak jsme hráli ty takový ten... Jakoby jak jsme hráli tu hru, kde byly ty extrémně hezký grafiky. Tak je tady úplně jako věc do nějaký druhý. Počkej, já jsem tady. Hej, mám to vyfotit? Jo, ale budeš to dělat ty, já už extrémně jsem otravený. Já tady to taky nenávidím, já jsem to taky zkoušel, ale... A jde po mně. A jde po mně. Jo. Zdrhej, vole. Je tady slepá. Ona úplně leze po zemi a má hlavu na ruby. Že jo, tak to je ona. Jo, tak no a zabila mě. Ty vole. Tak půjdeme spolu. A kde jsem byl? Kde jsem byl? Já jsem byl asi někde tady třeba. Tam vpravo, že jo? Takovém tom výklenku. Jo, úplně vpravo, kde to nej... Musíme jít doleva, až tam bude to rozcestí, tak doprava. WTF. Jo. Pojď za mnou. Teď doleva. Pak doprava. A já nebudu sprintovat, protože pak tady bude ta cápka a ona... A teď úplně doprava. Tam byla, koukej. Já ji viděl. Tam leze, kámo. Ale tam musíme jít, že jo? My musíme jít až nakonec tam ty. Fakt? No právě. No tak pojď. Já nevím, kam jsi šel, jo. Doleva. Kam jdeš, kámo? Ty nás můžeš pojít jako doprava. Ona tam jde. Za náma. Dobrý, zdrháma. Ne. Kam ona tam úplně šla, jak třeba můj pes ve 3 ráno programoval. Jdem. O ne. Zdrhej. Ona jenom prošla, dobrý. Ale už víme, kde tak se pohybuje. Tak jdem tudy. Nevím, kam jsi šel. No pojď tady tudy, víš o tom. Tak kam jdem, tak mi to teď běž prostě. Pravně. Kam já jsem... Ujajaj! Zdrhej. Ona jde po mně, protože zrovna po mně. No já mám takovou divnou skrypy. Hlavně potom zabož doleva, protože když půjdeš rovně, tak tam je slepá. Dobrý, už po mně Jo, já nejde. jsem jí utek. Já taky. Už mi nehraje písnička. Ne, já jsem ve slepý uličce. Já jsem někam zašel. Já jsem na začátku. Oprava. Prostě zdrhám někam dopředu, prkámo. Já nevím kam jdu, ale prostě zdrhám. Na mě vyskočila nějaká cápka z foreheadu, jak jsme fotili takový ty funny images, jako od čela. Víš co? Jo, takový to 0x5. No. 0.5. No tak to na mě viděl skerlo. Jo, no na mě taky, no. Ale to je creepy. Představ si, že bys se podíval třeba na kameru, kdo ti zvoní u baráku a tohle by tam stalo. Ona jde po stropě. Zdrhej. Nech mě bejt. Kam je tam přijde? Promiň, nechtěl jsem říct prostý slova. Hodě. No, tady je slepá. Jde po mně! Dopi! Jo? Sprintuju. Já jsem našel východ. Jo, dobrý, jsem tu s tebou. Jo, my jsme to dali. Fuj, kámo, tak to bylo tak hard. Kam Dobrý, dali jsme to, bude v té vodě. Where am I Hej, now? bylo to mimiky.
Hej, bylo to ten mimik, jak jsme byli na tom a pak nás něco chytlo. Jo, kámo! End of chapter 1. Máme Dáme to. chapter 2? To já dáme z dalšího videa, takže se to úplně bude. Tak jo. Lidi, tady to byl konec našeho prvního dílu této série. Doufám, že se vám líbil. Uvidíme se i v dalším videu, v dalším chapteru, takže dejte odběr a zvoneček, aby vám žádný video neuniklo. A teď nevím, co máme dělat. Nebomboklet! Dáme next chapter? Kam musíš taky dát Ečka na obou dvou. A je to... Ne,